Vítám vás v Ledovém paláci v Moskvě, já jsem Zaky 503 a budu vám komentovat dnes zápas Česko-Švýcarsko. Prvence českého týmu by měl být nezměněný Pavel Francouz. A prvence švýcarského týmu, teď nejsem jistý, jestli tam bude Retobera. Retobera, myslím, že bude švýcarské prvence, uvidíme. Naše jednička je za tím místa. Robert Mayer, tak to jsem ještě švýcarském národním týmu neviděl. Nicméně uvidíme, co bude vůbec dál v tomto zápase. Švýcaři mají dobrou bilanci. Samozřejmě nejlepší, jak my máme zatím vyhrané všechno a teď výborně udržel Jordan pásmo, aby se nedostal do offsideu. Jeřábek. Pastrňák, Plek, Červenka. První šance českého týmu. Neviděli Gearing, Rešler, Mouser. Mouser, pozor na ty šance. Rešler, šance Francouz. A Francouz rozehrává. Červenka, Pastrňák. Kotouče v rohu, teď tam Švýcaři nerozuměli. Jordan pálí, tečovanáce a Pastrňák, Niederreiter. Červenka uklidňuje situaci, Jeřábek, přihrávka úplně pryč. Takový štíranec před brankovištěm a pozor na to, a teď Červenka může dopředu. Červenka jede dopředu a byl faulován. Červenka byl faulován. Dubois, Mouser, kousal ho vzadu. Trašler, pozor, střela výborně, Francouz. Kašpar, kousal, tak to je vystřel, doražka Kašpar, je, prázdná branka, voněla. Příchutí vstřeleného gólu Kašpary, ale nedokázal trefit. Bohužel. Navazování jde Kovář. Kovář vyhrál navazování, Birner. Birner tam má spoluhráče a Řepíka vybral výborně. Ale teď Švýcaři Šnepě jde dopředu. A pozor, jajajaj, Francouz měl co dělat, ale nakonec zasáhl. Úspěšně Řepík, přihrávka, Kovář a prázdná brána, kterou netrefil. Blam zastavil. Střelu do odkryté sítě. Mohlo být 1-0, Birner, Kovář. Kovářovi byl odebrán puk, ale Kovář zatím pokračuje jistě. Birner, teď ani Mayer nezaregistroval, že na ně letí puk. Šepi, Šimek, Řepík, kvízi na Birnera. Birner ještě zkusil vystřelit a ještě je tu šance, Filipi, Mayer a chtěl rozehrát, ale nechal si puk pro sebe, ale bylo dost českých hráčů, byl by to velký risk. Teď už na navazování koukal, a tam Jaruška, ale pozor, teďka Švýcary utačí a Kundrátek, výtečný souboj. Jarušek vystřelil, je to gól, Richard Jarušek! Překvapil úplně všechny a otevírá skóre. Nádherná střela. To byla rána jako z kanónu. Která končí v síti. Brankáři Mayera a Vladimír Vujtek, obrovskou radost. Opět v zápase otevíráme skóre my a vedeme 1-0. Ale už od začátku Švýcary se zdají jako hratelný soupeř, ale taky jako soupeř, který může zazlobit. A teď už je Jarušek. Po druhé, teď už ale neúspěšně. A pozor, tvrdý osobní souboj, hodně tvrdý na mantinelu, koukal, Filipi. Švýcar špatně střídá, je to Jarušek, ještě doráží. A stále není Kotoš pod kontrolou Mayera. Ambil, ale teď se uvolnil a spěchá hodně rychle dopředu, Marty. Koukal, neprodral se pryč a dopředu vede Filipi s Jaruškem, Jarušek. Byl obrán puk až na podruhé. Filipi. Jaruček tam padl, ale pozor ještě na ty dorážky, Veller, šance, Zahorna uklízí puk, ale ne úplně, dostatečně kousal, skákče puk a Maj Weber zastavil. A Wieser, pozor, teď může jít sám na bránku, Francouz připraven a teď ta dorážka letěla hodně mimo, Francouz měl taky pořádnou porci štěstí, Zahorna brzdí, prudká brzda, kousal, střílí gól, Robert Kousal, 2-0, další taková rána z čistého nebe, která končí ve švýcarské síti. Český tým zarazil druhý hřebíček. Taky podle toho vypadá skóre 2-0.
ani Švýcaři nedokázali zatím najít nic moc heslo na brankáře, na obranu ano, ale na brankáře nic moc a Majer pohlídal švýcarskou branku. Skoro to nevyšlo, to chycení přihrávky, Wieser střílí, Francouz připraven, chycení tak polovičně, ale byl připraven, Řepík z obrovského uhlu střílí a Majera překvapil víc jak jakékoliv střely a bude se vylučovat. Michal Birner, 2 minuty za podražení. To je to poslední, co by se teď hodilo. Nicméně vedeme 2-0. Plekanec. Mirábulí, Pastrňák, Pastrňáková rána, Majer. Plekanec tam postavil. Majer kouká, stojí, kouká, puk. Asi si nevšiml, že ten puk má. Asi to zkusil v té bráně, nebo pan do mikrospánku, já nevím. Plekanec je na mazování. Niedreiter. Jordan, ty pičo! Pardon. Tohle do mého slovníku na mistrovství světa nepatří, ale opravdu toto. To byla rána, jako z kanonu. Plekanec. Uvolnil se a Pastrňák, opět téhle dvojka. Si výborně rozuměla a pozor, teď 3 na Nikol. Trašler, dorážka a je to gol. Moris Trašler. Snižuje na 3-1. Pardon, tak na 2-1. Mi zase ty výsledky lítají všude možně. Takže na 2-1 je to rozdíl jenom jedné branky. Radek vyhazuje, a jestli už to nebude píská, se budu konec první třetiny. Stav je 2-1 a ten Jordánu vítá, nemůžu prostě vystát. To opravdu, to mě ustřelilo z jazyku. Škoda, no. Mohlo to být slušné mistrovství, ale tímhle tím jsem to totálně pokazil. Ale zase myslím na druhou stranu, že ti, co sledují tyto série u mě, tak myslím, že je to dost překvapilo. Tady už vidíme ten poměr střel celkem vyrovnaný. Švýcaři jsou už začínají hrát tak, jako kdyby hráli na střední obtížnost. Ale každopádně jsou velmi těžkým soupeřem. A teď pozor na ty dorážky a je vyrovnáno. Moris Trešler střílí do branku. A teď jsem je podcenil, hodně jsem je podcenil. Trešler se uvolnil na podruhé, střílí gol a vyrovnává stav na 2-2. Takže na tu střední to zase tak asi nebude. Teď se konečně ukazuje obtížnost. Pravá obtížnost. Na to turnaje. Pozor, na tu šanci Plekanec byl hákován, Pastrňák ještě získal puk a nakonec vystřelil a velmi dobrá střela backendem. Další krásný zákrok Jeřábka. Ale pozor na ty chyby a Trešlera, toho si už teď musí český tým hlídat. Pokud nechce dostat 3 góly od jednoho hráče. Jeřábek. Moser. Střela. A dorážka opět Trešler. Teď už musel. Francouzovi byl zablokován ten puk. Výborně Jeřábek a Trešler dává. Otáčí skóre. To byl. Je Trešler nesmí dát hat-trick. Opět. Už je tu třetí hráč o tom mistrovství. Který dokázal jenom v zápase 3 góly, to je neuvěřitelné. A opět taková zajímavá šance a pozor, konec poprvé v tomto zápase se český tým dostává do krize, prohrává o 1 gól. Zohorna. Zohorna, střela, pozor na ty dorážky. Marty vyhazuje ven na icing. Právě český tým nachází v kritické situaci. Víceři vystrčili drápky a šepě na vazování, Kolář, Šimek, Šimková rána, Burger, Řepík, Blam, Hoffman, on vyhazuje ven a musí ježdět Kolář, Víceři jsou ohromně rychlí, Schneeberger, Hoffman, vyrámka před bránku, tamhle nikdo nebyl, toto už byl offside, Češi můžou vyvést to touč, Hoffman, pozor na to a je to gól, Gregory Hoffman zvyšuje na rozdíl 2 branek a Švýcaři teď odskakují, otáčí nehorázně skóre. To byla krásná střela, to pan Francouz nemohl chytat, možná mohl trošku více věc branky, ale Švýcaři nám teď topí. Jarušek přišel o puk, ale nakonec ho získal zpět a teď tam leželi 2 čeští hráči, co to bylo? Zatím teď, u té doby, co Švýcaři střelili ten první gól, tak brankář Majer chytá výborně, fantasticky. To krásný zákrok, Jarušek pálí a Majer úplně bez problémů s přehledem přikrývá kotouč. Teď se ty puky z něho absolutně neodrážejí.
Petr Koukal, na zavádí. Loze. Kempri, Kundrátek, Kundrátková střela. Filipy, Jarušek. Filipy. Kempny. Neví komu přihrát a nakonec se přihrál nikomu, ale až teď před brankou má červenky a bude se vylučovat. Český tým zahraje přesilovku Christian Marty, 2 minuty za nedovolené bránění. Tomáš Plekanec na manování. Červenka. Červenková střela, opět velmi jistý zákrok a výborně to udělal Pastrňák. Ještě je tu červenka, přihrávka na Pastrňáka, ten netrefil. Odkrytou klec, to byla škoda. A teď opět takové tlačení na offside, tady ty offside si strašně špatně odhadují. Výborně, udělám jednoduše, Řepík, další dorážky a Kotoš letí pryč. Francouz ho může leda posunout na Kováře, výborná klička. Kovář se prodírá a nakonec střela dorážky a český tým teď najednou nemůže najít heslo ke švýcarské brance a Švýcar tam je najednou, hodně rychle Moser. Pozor na to, obrovská šance, Blam a Moser, další střela. Kovář, Řepík, Birner, Birnerova střela, opět fantastický Majer. Teď Majer chytá jak pámbu. Český tým najednou neví co dělat, neví co má udělat, aby procpal puk do branky. Plekanec vystřelil strašnou ránu. Pastrňák, co teď vymyslí tahle dvojka Plekanec-Pastrňák? Plekanec je před brankou, červenka, Plekanec, další dorážky, červenka, odebral ten puk. Řábek, špatná přihrávka a Švýcař jedou dopředu. Ambil, naštěstí tam byl včas. Jeden z našich obránců, červenka střílí, ale Majer nepouští. Giering a Majer teď přikryl puk. Nazvat se bude po jeho levici. Robert Kousal na vazování. Byl úspěšný. Zohorna. Teď jeden ze Švýcarů tam spadl. Zohorna hledá prostor. Zohorna vystřelil. Tvrdá rána, ale ani ta neprošla. Kašpár, Kundrátek. Kundrátková střela mimo. A Švýcar jedou dopředu. Pozor na to. Švýcar jedou dopředu. A výběr si pohlídal Pavel Francouz. A Švýcary opět, jak kdyby nastartovali turbo. Jsou už o krok dřív všude. Než těší, Kousal. Přihrávka před branku, Kašpár. Už se teďka přestává opět dařit úplně všechno. Český tým hrozně kolísá. V tomto zápase. V této sezóně. Kempný. Už nemůže, už se nedá, už nemůže ani bruslit, Kousal. Kousal vystřelil, dorážka, Kašpar, gól! Minuta před koncem a Lukáš Kašpar ještě snižuje skór na rozdíl jedné branky. Takže do třetí třetiny nebudeme s takovýmhle problémem. Výborně Lukáš Kašpar zapracoval před brankou a snižuje na rozdíl jedné branky. Kousal, vyhrál Budia, prodírá se okamžitě dopředu, Kousal, ujel si prostor a byl opět faulován. Rozhodčí teď, jak kdyby ztratil brýle nebo slepeckou hůl. Druhá třetina končí, nastavu 4-3 pro Švýcary a my doufáme v jeden velký zvrat. Máš Plekanec na úvodní hazování třetí třetiny. Neúspěšný Jordán. Chtěl by to rozjet nějakou jednoduchou taktiku, nic velkého, složitého. Proto Plekanec, teď se opět ukázala ta dvojice, Pastrňák Plekanec, dvoje péčka. Pastrňák tvrdě atakoval a Plekanec vyhazuje ven. Švýcar to nestihne. Bohužel, icing. Robert Kousal na vazování. Robert Kousal vyhrál vazování, Kundrátek. Ještě teď potřebují nutně vymyslet nějakou pěknou akci. Kousal. Zohorna, to se jim nepovedlo, ale ještě tam možná stíne Kašpar. Tam byl. Kempný, neudržel pásmo, ale získal Kotouč. Kousal nemohl přidat Kašpar, aby ten byl obsazen. Kempný ještě vybojoval půl. Kundrátek, Kundrátková střela, Kousal. Dorážka Zohorna a bude se vylučovat 2 minuty za podražení. Dostane Robert Majer, další brankář, který byl vyloučen za podražení.
očekávání v útočném to brankovišti vždycky je tak trochu o založený na průšvihu, ale Švýcary umí hrát oslabení a Šimek pálí od modré. Kovář, gól! Jan Kovář vyrovnává na 4-4. Tak teď jsem hodně zakřikl Švýcarům a je to jedině dobře. Tohle oslabení se jim opravdu nepovedlo. Toto se odrazí úplně k volnému Janu Kováři. A ten vyrovnává na 4-4. Šepi, Kolář, výborný zákrok. Kovář z mapu, Birner. Zkusil vystřelit a pozor, Kotouč se tak záhadně odrazil. Ale jenom k Blamovi. Šepi, výborný zákrok. Andrigeto, střela na Francouze. Nic si pohlídal. Řepík nikam nespěchá a nakonec mu tam opět stejně vjel Kovář do offsideu. Koukal na Lavazova, koukal, to byl tentokrát. Jeřábek. Přirávka backendem a taková jednoduchá žabička, ale pozor na Wilsena. Výborný obraný zákrok. Wilsen, Walker, střela před branku, Wilsen a výborný Jordan tam teď stál. A odvrátil tu šanci, Jarušek teďka zachránil. Sajdovou past, ale to teď udělal po druhé i koukal, Jarušek pálí, gól! Richard Jarušek! Zvyšuje na 5-4 a otáčí skóre. Tak jak otočili skóre Švýcaři proti nám, tak my otáčíme skóre znovu a vedeme 5-4, Richard Jarušek se postaral o druhý gol, o svůj druhý gol v tomto zápase. A Majer už nechápe, jak je možné dopustit takovýhle obrat. Je to jednoduché, tak jak jsme ho dopustili my. Kaman Červenka. Červenka vystřelil, ještě doráží! Niedreiter. Švýcaři teď najednou zase o něco polevili, ale doufejme, že jim to vydrží, že ne? Jordan, Eupuku. Výborně, Jordan, Plekanec, Červenka, Plekanec, Pastrňák. Teď se to teda nepovedlo, ale Jeřábek tam zahrál výbornou důležitou roli, Červenka. Byl v offsideu, Trešler, Gearing. Vedeme o gól, jenom pouze o gól, Moser se dostal do offsideu. Kousal, Kašpar. Kašpar, přihrál před branku a kde je puk? Majer ho drží ve své rukavici. Škoda, že netrefil tu odkrytou část, to byla škoda. Tam bylo hodně místa. Kousal vyhrál hladování, Kundrátek. Kundrátková střela švihem od modré a Blam musel. A pozor, teď si tam někdo něco vyříkával, myslím, že to byl Zohorna zrovna. Řekl si to celkem radikálně a celkem jednoduše. Kousal. Kousal vyhrá Budy, Zohorna. Zohorna vystřelil z takové zajímavé pozice, ale Majer tu střelu asi čekal. Fantasticky proti ní zakročil. Kousal prohrál vazování, teď už se to nepovedlo, Šepi. Kundrátek a najednou výborně Kemplý. Kundrátek, Kašpar. Kašpar jede dopředu, Kousal. Přihrávka neprošla ani na podruhé. A teď už se vylučuje a právem. Reto Šepi. Hákování bez puku. Další přesilovka českého týmu, Jeřábková střela, ještě jedna Jeřábková střela, Pastrňák, další hákování, Jeřábek, výborná střela, teď už Švýcaři vyhazují Kotouč ven, výrazná převáha českých fanoušků na tomto zápase, pozor na to, a Kotouč letí ven opět, a teď doufejme, že to nestihnou švýcarští spoluhráči, Pastrňák, Birner nahazuje puk, český tým musí střídat. Už tam naskočila druhá přesilovková formace. Kovář. Kovář udělal prostor a vystřelil a Majera nepřekvapil. Už zbývají jenom 2,5 minuty do konce třetí třetiny a vedeme o jeden gol. Šimek. Šimek nevystřelil, ještě si to podržel Řepík. Dorážka, Kovář netrefil! To je škoda. To je obrovská škoda. Francouz vyváží puk. Birner vystřelil. Šimek vyhazuje. Švýcary ale jedou dopředu. A střela. Kousal.
Kousal nahazuje do útočného pásma, tam dojíždí Weber, Češi střídají, Kousal, nepřesná přihrávka na Šepio, Weber, Šepi, výborně Pavel Francouz má puk, vyjíždí dopředu a opět to rozhodčí pískl Pavlu Francouzovi ve chvíli, kdy kopnou šletěl do odkryté sítě. To mi neříkejte, že toto někdo může udělat neumyslně, třikrát za sebou. Pavel Francouz jede. A už bychom to Pavlu Francouzi i přáli, protože ten rozhodčí stojí proti němu. Pavel Francouz má puk, vyjíždí, vyhazuje puk, ale Jarušek byl hákován, Kempný tam jede. Kempný vystřel Kempný a nevystřelil. Český tým vítězí 5-4. Nad Švýcarskem výborný zápas. Byli zvratu a opět. Nám ale opět rozhodčí uškodil. Nechápu proč, rozhodčí píská puk, když rozhodčí píská přerušení hry ve chvíli, kdy brankář nedrží puk pod lapačkou, když ho má na hokejce. Nechápu. První, třetí hvězda Robert Kousal. Druhá hvězda je Richard Jarušek, ten střelec dvou branek, ten fousáč v Reálu. První za Moritz Trešler, zaslouženě. Hat-trick proti Česku. Předpovedl i Pavlo Dacukovi, ale myslím, že Švýcaři pro tyto byl větší výkon. Čekají nás poslední dva zápasy ve skupině Lotyšsko a Norsko. Ukáň se s vámi loučí za 503 a u dalšího zápasu nesledanou.